Ahoj, tady Eli a hrajeme Warlords of Draenor. Letíme někam v Gorgorondu a děláme další úkoly. A vypadá to asi nejjednodušší způsob, jak se teď někam dostat. Vypadá to, že nás to zavede někam sem, doufejme. Jsou tady čtyři úkoly, které potřebuji odevzdat, ale spíš jenom proto, abych si dostal... Oj, tady je bitva. No, jako tady v Gorgorondu pořád ještě zuří věčná bitva, ve které byl Draenor zmítán už od dob, kdy tady navštívili Titáni. Respektive to byl jenom Agramar, ne? Kdo ho navštívil? Já se to pamatuju dobře. Oj, tady jich je hodně těch kamenných obrů, no. To jsou jenom Grondlingové, koukám. To vypadá zajímavě. To je opravdu bojiště toto, no. A vypadá to, že tady... A koukám, že se všechno má... Všeho se tady mám zbavit, prostě no, tyhle mám spálit. Že ani nevím vlastně proč. There's seed survive, jasně. Se prostě rozšiřujou, no, chápu. Tady s nimi bojují botany, klasika. Tady mě chytla. A tady mě toho chytlo víc. Tak jo, no, tak se jde bojovat. Už ten Goren, toho bych taky mohl utnout. Jo, to je tady ta schopnost Champion's Honor, kterou mám díky té aréně. Já předpokládám, spočívá v tom, že... Počka, tohle to vypadá hezky, to bych mohl... Už mám dvojí, no. Teda... No. To jsem dalo. Jo, ale tady už nemám tu předchozí, co jsem měl v Shadow Moonu, to je zajímavé toto. No, tak aspoň něco. Nějak moc mě to teda nevyléčilo, zrovna bych pravdu řekl. Vůbec mě to nevyléčilo. To z nich jako nepadají duše tady z těhle těch. To mě docela překvapuje. No nevím, no úplně jsem nepochopil. Co tady tohle to jako působilo. Už tady se bojují veselé mezi sebou. To byl nějaký speciální úkol, ne? Někde poblíž. Aspoň se mi to tady ukazoval, když jsem tady tady probíhal. Tady jakoby něco by mělo být, no Brimfury, ale nevím, co to přesně je. Jo, tady máme další hromadu úkolů. Nazgrel. Nazgrel. Já jsem Jet Beastface. Beatface, má zajímavou. No to vypadá skoro jako starý model od dří. A jo, všechno je tady. Ještě mi tady neskončila práce, no. Musím se vypořádat tady s těmito všemi potvorami. Nemá cenu tady moc skákat, zdá se. Je to docela ironie. Stejně tady je lovec démonů bojující v Draenoru. Škoda, že se netvoří nový lovci démonů. I když pravda, že to by... Já, podáček. To by to byly i Vulpery a Pandareni a podobně, takže... Asi radši ne, no. Oj, tady toho je hodně. Mám jich zabít pět. Tak jich zabiju pět. Teda pět, tři. Mám pět, tři už zabiju tři. No, nepadají tady z nich ty duše, no. Vlastně, že opět umírám. Teď mi jistě se nic nestane. Tak hold nebude můj, no. Akorát teď já doufám, že se mi povede odsud nějak rychle uprchnout. Jo, já mám vlastně tady tu schopnost, že?
Jo. Nemůžu tohleto dělat, koukám, hop. No, celá zóna tady zase za mnou běží. Dobrý. S tím jsem se vypořádal. A ještě je potřeba zabít jedno tady z těchto těch. No, schválně, co se tam stane, když... Jo, ten bude bojovat jenom jednu minutu. Tak jo, zkusíme to. Jsem udělal celku dobrou. Hej. Dobrý, no tak mě něco zabilo, nevím teda co, ale aspoň jsem to už konečně splnil tady, tuhletu věc. Dobrá, no. Zase, že šampion můj zmizel. A aspoň mi dal tuhletu schopnost, no super. Jo, a ještě musím spálit tady jedno sémě, jo, to je třeba tady, no. To se mi vůbec nelíbí. Let us speak. No dobrý. We will persevere. Jo, teď musím jít tam. Jsem dostal nějakou odměnu z toho, jo, dostal jsem spoustu. Jo, tohleto a... Já jsem soupeř. Jo, sem nemám jít. Co to je? Infested, jasně, to jsou tyhle ty, no. Dobrý, s těma už si poradím. To jsou jenom orkové. Ty naštěstí mají duše, takže... můžu veselé zabíjet. Tak, co jsem to chtěl, jo. Tohle to jsem dostal. Tak, to se určitě hodí. Ha, tohle to... já nevím, no. Versatility Mastery, jestli to je mi k něčemu. Jestli není hejs lepší, ale přijde mi, že to je zase tolik neovlivňuje. Au. Jejda. Gro, no. Ne, ne. Oh, Rexer. Hahaha. Za Rexer. Zvedne toho draka, ne? Ne. Nisha. A to je hezký. Tak jo, no, to je potřeba jí tady zapálit. A jo, vlastně to nemám v inventáři. Musím kliknout. No, jenom se to hezky spálí a tím se to řeší. Jo, opravdu vynese. To je hezký. A dobrá, no. Tak koukám, že budeme zabíjet bazilišky a tady budeme sbírat vodu. No dobrá, no. Uvidíme. To je dobrý. A takhle to je zajímavá jako podoba vodních elementálů. Jo, tamhle je zase nějaký to, nějaká potvora. Jo, teď už konečně mi padá
tady z toho, z toho kouzla, on nepadá, ale to kouzlo chaos znova způsobuje, že z nich vypadnou ty životy. Aspoň něco, no. Tak, hromady vody. A co je to další? Rilak, klasika, bludný wyverny. Tady je hromada bazilišku. Koukám, že některý tady i už supové pokusují. To bych mohl využít v svůj prospěch, no. Jak tady koukám hodně, ty mrtvých. Zajímavá věc. No jako čím více jich tady mrtvých, tím méně toho musím dělat já. A toho Rilaka radši nechám. Jo, tady máme další vodníky. Okej, okay, tohle to není dobrý. Tohle to jsem potřeboval. No. Ah, škoda. A dobrý, tohle se mě ještě... Tak, aspoň o tyhle se můžu postarat, no. Když už nic. Tak, ještě trošku a budu mít všechno vodu, co jsem potřeboval. Tak jo. Ještě něco tady mám dělat. Jo, ty bazilišky vlastně. Jo, tam je jeden mrtvý. A tady je jeden živý. Co to děláš? Jo, dech. Tak jo, tak se postaráme o tebe, no. Jo, tam máme dalšího. Tak jo. Aha. Dobře. Ale ještě jsem tady měl tyhle ty úkoly na jihu. Ještě jedna věc, kterou asi můžu udělat, než se vydám na sever. Možná se tímhletím ještě zavedu někam dál. Oj. Sulfurius. Na toho se ale vydám, až budu mít šampiona dostupného, radši. Už mi to stačilo předtím, tady tyhle ty boje předtím. Oj. Toto vypadá taky zajímavě, no. Tady už najednou prostě do toho všeho spadnul Frostfire. No, Saša. Co to je za příšeru? Saberon.
Jo, stačí zabíjet prostě orky. Ne, ta orky, ogry. A co tady? Nahoře je něco? Jo. Tak jo, zabijíme ogry. To jsme snad ještě nezabíjali předtím. Ty ogři mají takový docela krátký jména. Asi proto, že kdyby se náhodou stalo, že jeden z nich má dvě hlavy, tak aby se ty dvě jména daly efektivně spojit a pořád se to dalo normálně vyslovit. Kroll, Brok, Kok a podobně. No. Proto jsem vlastně tady, no, protože tady je hodně gladiátorů a asi mi nějak jako pomůžou, možná. Co já mám dělat? Tady někdo je? Jo, asi mám zabít. Nebo je žádný pyroblast. A to je má. To je hezký, jak zvednu ten kámen. Jo, na tohle to mám kliknout. Chápu. Dobře, proč by ne? Co je tady? Jo, tady není nic. Tady asi bude něco dole. Jo, tam není nic. Van Dama. Tak. Co to tady? Nareček. Ho. Tak kolize koukám, že nikomu nic neříká. Zajímavého tady patrně. Takhle zaražený do skály. Dokázal bych si s ním takhle poradit? Jen tak. Je docela silnej, koukám. Tak jo, je čas na šampiona. Bob. To je jako nudno říct, že se mi tady líp. Kdyby se mi zabíjalo Shadow Moon, no. Nevím, co to jako způsobuje tady tyhle ty efekty. Ani úplně nevím, jestli. Nemůžu věřit. Dobrý. Hej, hračka. Spousta hraček. Tak jo, díky. Jo, to se mi asi rovnou přidalo, co? Ne, nepřidalo. Teď to mám. Tak, ještě Bruto nám tady zbývá. Nazgrel, ten je asi někde dole tím pádem. Asi. Tady je Bruto. Nejspíš teda, protože se podívám níž. Jo, vypadá to, že tady je uvnitř určitě. Co tady směješ? Nesměj se pořád, když tady jsem tě přišel osvobodit.
To je troll, nebo co to jako je? Vypadá jak troll. Jo. To byly slova díku. Tak jo. A ještě to je nějaký slave master. Ok, ok. A vypadá to, že... Jo, aha, já musím vyvolat, chápu. Nepovědomí ten zvuk. To je mnohý, to je Goren. A s Gorenem se poradím. Z další na mě pošleš. Tamhle je. Jo, aha, musím zase zapušit. To jako kde sebral tady tohleto potvoru. To je normálně silly, ty pomalu. Jabberback, to je Jabberwocky normálně. Tak. Jen sem pojď. Dobrý, no. Tak ano, jde se dovnitř. Doufejme, že tudy. Je mináčku, no. Když bych se tak mohl plížit, ty jo. No dobrý, tady jsou koukám všichni. Všichni mý kamarádi. O, sedativ. To si nepamatuju, že bych tady kdysi byl. To jsou asi úkoly specificky tady pro toto místo právě kvůli té aréně. Můžu počít dolů? Vypadá to, že můžu dělat, to radši nebudu. Tak jo. Tady je trůn Stone Mallu. Tady je Korgal. A tak jako úplně nevím, jestli se mi ho povede zabít, když tady nemám. Nemám tady ani toho šampiona. Jak si nemám ani kamarády své. Už mám kamarády své, výborně. Já jsem zrovna nejlepší tank, ale budiš. Nějak mi to znajdu začne zraňovat nepříjemně. Radši si chviličku počkám. To můžu počkat i daleko, jako zhodu. Tak. Too far away.
Zemřeš. Mám sedativ. Aha. Tak. Dobrý, můžeme jít zpátky. Ne, nemůžeme, ještě nás tady čeká Nazgrel někde. Někde nevím kde. To vážně jako, si myslel, že tady tohle to mě zastaví. Kdybych potřeboval, tak se tam dostanu i tudy. Samozřejmě, já jsem se schválně vydal touto cestou. No, to bude sranda. Určitě zvládnu proběhnout. Ne, takže to nebudu probíhat. Takže mi sundali. Dobrý. Tohle to není dobrý. A kašlu na to. Tam dolů bych nechtěl zrovna. Aspoň ty zuby, kdybych se z něj mohl vytáhnout. No budiš, no. Asi můžeme pokračovat. Možná teda nevím. No. No, to bylo jen tak tohleto. Dobrý, pojď ven Nazgrali. Jo, a potřebuji ještě trošku víc těch ohřích zubů, no. Tak uvidíme, no. No, to nebyl dobrý nápad, to je. Jsem doufal, že z nich třeba vypadnou ty duše, no. Ale co? Aspoň se můžu odsud rychleji dostat. Doufejme teda. Třeba se mi povede oživit se někde tady, no. Možná teda. Komže to je vcelku hluboko pod zemí, takže asi spíš... asi spíš ne, no. Nevadí. Jo, tady není vchod. To byl ten vchod. Tady je vchod. Vypadá docela zajímavě. Byl vytesaný do nakloněné země. Klasický způsob, hop. Tak, no a jsem venku. No ještě potřebuji trošku těch... trošku těch zubů. Už ani nevím proč, ale... Proč by ne? Tak, krása. No myslím, že s tím, jak je tady budu zabíjet... Můžu... to tady zatím pozastavit. A ukončit. A na zbytek se podíváme v příští epizodě. Takže děkuji za pozornost a do té doby nashledanou.